Rozvoj školství a sportu na Kolínsku. O tom diskutovali ředitelé škol a funkcionáři sportovních klubů s ministrem Marcelem Chládkem. Řeč byla hlavně o povinné maturitě z matematiky a rozvoji učebních oborů. Neopomenuli se však ani bezpečnostní opatření škol, inkluzivní vzdělávání nebo problémové financování sportu. Přivést co nejvíce dětí na sportoviště a k pohybu. A cílem není ani tak vychovat vrcholové sportovce, a naším cílem je, abychom u nich vybudovali trvalou lásku ke sportu. Jedním z největších problémů průmyslového Kolína je nízká propojenost oborů s trhem práce. Odborně vzdělaní lidé chybí na okrese hlavně chemickým a poligrafickým firmám. Budou obory, které budou financovány ze strany státu, ale pak tam v poměru 70% stát a 30% kraj budou i obory, o kterých hovoříte, které jsou klíčové pro konkrétní region. Ředitelé kolínských škol si podle Chládka překvapivě na nic nestěžovali. Naopak sportovci svou nespokojenost vyjádřili. Financování z města je podle nich nespravedlivé a nemají tak na opravu fotbalových kabin nebo zateplení tenisových kurtů. Na tom druhém hřišti, kde hraje mládež, už tam hrajou dorostenci a žáci oboje, tak pokud by si zažádali v příštím roce, tam je asi ten náklad 10 milionů korun, takhle bude si muset žádat město, protože město je majitelem. Aktuální návrhy ministerstva školství se projednávají například ohledně kariérního řádu nebo registru učitelů. Denisa Mokřížová, Televize Kolín.